Krojované hody v Prušánkách patří mezi nejvýznamnější tamní folklorní zvyky. Jejich podoba se po mnohá léta drží neměnné tradice, avšak letos Prušánečtí slavili na zrekonstruované návsi a tančili pod novým zeleným. V loňské reportáži jsme vás obeznámili se sobotním předhodovým zpíváním a s nedělními zvyky. Letos vám přinášíme záznam pondělní slávy. Máme změny obrovské. Máme změny viditelné. Tady za mnou vidíte vlastně novou konstrukci zeleného, kdy jsme se nechali inspirovat sousedy, konkrétně Moravskou Novou Vsí, a nechali jsme vlastně letos vyrobit novou konstrukci zeleného, která je opravdu se podařila, je pěkná a hlavně je praktická. I Chasa, která chystá zelené, tak si velmi pochvalovali, jak to dobře jde. No a samozřejmě, když se podíváme za mě tam dolů na zem, tak máme novou náves, nový tanzplatz takzvaný. Je to krásná skutečská žula. Teď s vlastní zkušeností můžu potvrdit, že se na tom dobře tancuje. Takže ty novinky jsou, ta náves prohlídla, je to tady opravdu hezky udělané a zelené jako takové, zatím jsem zaznamenal jenom pozitivní ohlasy, takže mám z toho radost a je to v novém, podařilo se to a měl jsem trošičku nervy, jak to dopadne všechno, ale dneska už můžu si oddechnout, že to klaplo. Pane starosto, jaké jsou typické zvyky pro Prušánecké hody? Hejdamane, tak to je každý den něco jiného samozřejmě. Včera to byl klasický průvod, žádání povolení hodu u starosty, potom to též na faře, no a pak byla zábava s příchodem letos rekordního počtu přespolních. Nevím přesně, ale to na máji to napsané, ale bylo to přes 300, což je teda asi opravdu rekord. No a pak vlastně druhý den, což je dneska, je teďka, jak jste zaznamenali, mužácké solo, ale předtím šel průvod ke stárkům, vysvedli se stárci, jde se pod zelené, tady přijdou mužáci, zpívá se, a to teďka jste už viděli. No a dneska bude zábava pokračovat tradičně, no a zítra je to takový ten den, na který se Chasa nejvíc těší, to jsou vlastně ti příchozí z okolních vesnic, okolních Chasa, oni tomu říkají maškary, že jsou přestrojení, kluci za holky, holky za kluky, mají různé scénky a nejvíc si to užívají. Pondělní odpoledne patří stárkům a krojované Chase, ovšem na večer předávají zábavu prušáneckým mužákům. Ti se scházejí v hospůdce u šotlů, aby se průvodem přemístili pod zelené a zatančili mužácké solo. Mužácký stárek se volí z mužáků, kteří jsou z místní vesnice a chodí v kroji už několik let, a je to při mužáckém sole. Dopředu se to domluví tajně s ostatníma, aby ten nevěděl, který to bude, a potom ho zvíhneme na židli. Musíme vědět, že si umí zaspívat, takže zaspívá si nějaký verbuňk a vrtěnou a s ním to tam odkřepčíme. Jaké jsou povinnosti mužáckého stárka? Nemá naštěstí žádné zvláštní povinnosti, ale hlavně zorganizovat na příští rok, aby došlo co nejvíc mužáků, vybrat písničky, které se budou zpívat, a naladit tu správnou notu. Co vám tady dnes hraje za hudbu? Je tady Bílovčanka, tradiční kapela z vesnice, která je tady kousek od nás. Dobrá muzika, výborná. A je to jiný region, je vlastně to hanácká muzika, proto má žluté kalhoty a trošku jiný kroj. Když už jsme u toho kroje, mohl byste nám popsat, jak vypadá typický prušánecký kroj? Takže u mladých kluků jsou to červenice, krojová košela, v podstatě jakou mám já, vyšívaná, šátek. A mladí svobodní kluci mají lajble a mašle, když jsou domácí. Ty, co jezdí přes pole, tak ty mašle nemají. Co vás vedlo k tomu, že jste začal chodit v kroji? Kdo vás k tomu přivedl? Já jsem hrál od 10 let v cymbálové muzice a od 10 let jako dítě jsem chodil v kroji, takže to mám zažité a mám kamarády, kteří to dělají také celý život. Takže dělám to celý život a moji synové také v podstatě šli v mých stopách, také byli stárci a chodili v kroji.
A jako mužáci určitě také budou chodit v kroji. O přípravu krojovaných hodů se stará Průšánecká chasa, v jejímž čele stojí Stárek. V Průšánkách volí rovnou Stárky 3. Mohli byste nám popsat o rituál volení Stárka v Průšánkách? Tak to se vždycky celá chasa sejde vlastně na Štěpána, na Vánoce a tady v místních sklepech, nechorách si zasedneme a zvolíme si Stárku. Co všechno obnáší příprava hodů? Zařízení máje a konstrukce, aby se postavila, zelené, aby se dovézlo, muzika a všecko kolem toho. Kolik je vás v chase? Teď nás je 25 kluků a 11 holek. Myslíte si, že v Průšánkách má folklor silnou tradici? Jo, docela jo. A teď je tady ještě nechoránek, takže a mladé děcka to baví a dělali jsme tady i to pro nich vlastně solo dětské a já myslím, že jich to tady všeckých baví. O tom, že folklor je neodmyslitelnou součástí Průšánek, není pochyb. Pod zeleným uvidíte tančit jak malé šohaje a krojované děvčice, Průšáneckou chasu, tak i mužáky. A já bych chtěl strašně poděkovat vlastně chase a těm mladým, že pořád mají chuť do toho jít. Samozřejmě na to mají obrovskou zásluhu jejich maminky a babičky a vůbec ti, kteří pořád drží ty kroje v dobrém stavu, ale hlavně samozřejmě, co by byl platný kroj někde v Truhlici, když by nebylo na koho ho navlíc. Takže, jak jsem řekl, pánbu zaplať za to, že je máme ty mladé a že do toho chtějí pořád jít a že s těmi hody takhle nám pomáhají prezentovat to Slovácko tak, jak je známo a doufám, že to ještě pár desítek roku vydrží.